jste možná nevěděli. Máte doma děti anebo nějaké hlídáte? Poslední dobou je těžší a těžší je zabavit, když je venku tak brzo tma a už je zima. Naštěstí mám pro vás pár tipů, které děti zabaví i doma. A dokonce rozdělené podle věku. Batoleta do 3 let zkuste zabavit tancem na chytlavou hudbu, což je nejen bude bavit, ale zároveň to podporuje i jejich koordinaci. Nebo třeba hledání pokladů v písku, kdy vlastně vezmete krabici a naplníte ji buď tím pískem, nebo třeba rýží a schováte do nějaké předměty, které děti pak hledají. Předškolní děti baví třeba kreslení, hry na představivost nebo jednodušší paměťové hry. A děti, které už chodí do školy na 1. stupeň, snadno zabavíte domácí opičí dráhou a potřebujete na ní jenom gauč, židle a nějakou deku. Fungují tak logické hry nebo třeba kreativní činnosti jako origami z papíru. No a to je ode mě všechno. Uložte si to a pošlete to nějaké mamince nebo hlídačce, která zrovna potřebuje inspiraci.